Honzo, prosím tě, co to máš na sobě? Swag? Co, kovbojský boty? Růžový? Ano, to jsou růžový kovbojský boty se špičkou, kalhoty s plamenama a bílá košile. Wow. Ty můžeš se zeptat, co to máš ty na sobě? Hele, to je Tomášo, to jako mi se neptej. Aha, ok, v pořádku. Vítejte u dalšího GTAčka. Dneska si dáme tuningový souboj, kdy jsme si s Radim koupili tyhle dvě klasické auta. Koupili jsme v San Andreas super autos, můžu vám je ukázat, kolik stály, stál jsem, že je randál, protože prostě v GTAčku všechno teď stojí randál. Jsem si koupil Albany Brigham, který stál $1,500,000 a tady si koupil Vapid Click Wagon za $1,200,000. Za $1,200,000 prostě máš auto, který má dřevěný dveře. Kámo, to je styl? Jakože musím říct, že auto, který by obsahovalo nějaký dřevo, vyloženě zvenku, jsem ještě neměl a možná se k tomu někdy dostaneme. Takže koupili jsme tady ty dva kombíky, aby jsme zjistili, který z nich je lepší. Kámo, tohle je pohřebák. Obrovský, proč to je tak dlouhý? Prostě to by mohlo mít tři řady sedaček. Každopádně pojďme si dát závod do LSCčka. Závod v Tajitom? Jo. Šel bych do toho LSCčka, který je jakoby vlevo od nás. 3, 2, 1, teď! To je kráso, to by to jede. To by to jede rychlejc. Tak, kámo, to moje auto nezatáčí. To taky nezatáčí. Kámo, ale tohle vůbec nezatáčí. Jakože tohle má Ježíš zatáčecí Maria. Rádius, podle mě jako kamion. Ty vole, to je... Ty kráso. Asi mám s tím potom chceš jet jako na Mount Chiliad, jo? Mohli bychom, možná bychom měli. Proč tady to auto stojí 1,500,000? Z jakého důvodu tohle auto... Kámo, to nezatáčí vůbec. Protože je to nový auto, no. Tak to je strašný, prostě, co, kamo, jak vážně, to tvoje jde prostě na bok ve chvíli, kdy zatočíš. No, to se stane, no. Ale moje má větší top speed. Asi jo. Yes, moje má větší top speed. Jo, to má tady ten příšerný klakson. Ne! Já mám totiž Ghostbusters auto. Aaaa, to je jo, ten Ghostbusters wagon, nevím jak se, co to je vlastně za auto v realitě, ale je to cool. OK, tak jo, každý teda můžeme udělat libovolný tuning. Jo, tak pozor, já to můžu udělat jakoby velký tuningy. Já teda moc ne, to mě mrzí. Dal jsem tam jakoby chromový lišty, aby to bylo cool, pojď nárazníky. No jo, hele, tak to jo. Tohle je vlastně to stejný, co je originální, akorát bez SPZky. Nemůžeme to dát do barvy, to vypadá fakt strašně, takže dáme tam prostě chromovej smooth bumper. Zadní, tam asi nepůjde na to SPZky. Můžu si přidat kolo dozadu, kdybych si nějakýho důvodu chtěl. Co je stokrýr bumper, jaký je prostě rozdíl? Takže udělám to auto ještě větší, ještě delší tím, že dám dozadu rezervu, jako kdyby se mi nevešla někam do tady toho gigantického kufru. To je fakt úchylárna, takže nechám asi originál. Nechám originál. Zase tolik toho tuningu tam taky nemám, jako vizuálního, ale mám tady výfuky, jasně, 4, nebo z boku. Z boku 3 na každý straně. Kolik máš výfuku, Rady? Kolik máš výfuku? Dobrý. Pohodě, no já ti nebudu říkat kolik. Ale pak ti to prostě jako ukážu. Můžu změnit masku a udělat jí trošku víc agresivní. To rozhodně uděláme. Rozhodně agresivní chromovej grill. Kapota. Co můžeme udělat na kapotu? Jo, jasně, přidat ty klaxony, které tam už teď jsou, ale jasně. A kapota jako taková. Agresivní nějakou. Jo, tak prohrál Rady. Tak prostě jako... Jsem si jistý, že jsi prohrál. Cože? Jo, jako je mi to líto prostě, ale hele, vlastně nemusíš se ani snažit, jo? Kamo, já jsem prohrál. Kamo, já tady z toho můžu udělat reálně pohřebák. Já tam můžu dát dozadu rakev. Dám si tam prostě něco jiného. Dám si tam něco trošku jiného. Tady to se mi líbí víc, protože to je fakt vtipný. Dáme podsvícení, možná lehký, možná jako... Asi bych to dal. Ale nevím, jakou barvu ještě dám, takže počkáme. Polep! Tady můžu dát polep, moment. To není vůbec špatný. Plameny.
Kamaráde, počkej, až to uvidíš. Ty kráso, tak jo, tak já mám kámo, prostě jsi prohrál teď, jakože... Už ty teď, ani nevíš. Jako, myslíš si, že to budeš mít lepší, jo? Hlavně, který auto pojede líp prostě jakoby na Mount Chile, a to je ještě důležitá věc, jo? To je důležitý, čekám na tebe tady. Ty už to máš hotový. No jako, já jsem zas tak moc věcí nemohl vytunit. Hned jdu. No jasně, tak tohle je ta barva, to je ta barva. Nediv se, až to vidíš, to moje auto, ono je trošku schnilý. Jakoby moje auto bude mít fakt swag, jestli nemůžu tam dát houkačky. Jako Ohio. V podstatě jo, no. Jo, jako kdybych chtěl málo místa, tak si můžu dát by the way ještě zahrádku na to své auto, jo? Kdybys prostě jako chtěl jo, hele, uděláme rejstruf, samozřejmě. Podvozek, nechal bych asi v základu, převodovku závodní, turbo maximální, kola základ, to musí zůstat. Já jsem ready. Já jsem taky ready. Kamaráde, vidíš to vzadu, sleduj. Rakev nebo postel? Není, mohl jsem tam dát, jako samozřejmě rakev, ale, moment, hned to otevřu, vehicle doors. Jo? Sleduj. Postel. Normálně jsem si tam dal prostě postel. Jako, chápeš to, že se tam vejde plnohodnotná postel, potom co tam jsou prostě dvě řady sedaček? To je šílený. To je fakt nesmysl. Jo? Cool polep prostě, takový jakože Mexikános, jo? Klasika. No spíš, no, a když jo, možná jo. Vidíš tu lepku vepředu? Vidíš to? Máš mnohem víc cool auto tomu, jako musím uznat samozřejmě. Ale to tvoje je taky dobrý, ty plameny prostě zasprejovaný v tom. Změnil jsi dřevo, ne? Změnil jsem dřevo, je to víc, jakoby, má to být schnilý, jakože to je okay. Starý auto. Okay. Bohužel si to nemůžeš udělat hot rod. Okay. Ale koukej na ty zrcátka třeba. Proč jsou otočený? Jo, aha, oni jsou tady! Takový miniaturní. Nemůžeš vidět nic, no prostě, hele, je to jasný, prostě jako lidi můžou rozhodnout o tom, kdo udělá lepší tuning, a to ještě vyfotím, tady dám to vedle sebe, to můžeme dát na náhled. Víš ty naštvaný vejfuky? Ty kráso! OK, nevím, jestli jsi to viděl, jo, ale sleduj. A tvoje taky. Ale malinko jenom. Tak jo, seš ready na závod? Já? Ne. Jo. Já taky ne. Tak pojďme to odstartovat. Hele, až schodím světlici. Nahoru, nebo ti to ukazuje? Já jsem si to dal nakonec té lanovky prostě, podle těch kabelů. Jo, takhle. Na lanovku jsi to dal. Jo, to je nejjednodušší. Máš světlici? Nemám světlici. Můžeme použít C4 jako světlici. To bych nedělal. Mám tear gas. Až to spadne na zem, vyjíždíme, jo? Dobře. Start přes ručku tady v tom autě moc nefunguje. Ty kráso, tak moje vůbec nezatáčí. Teď se to brutálně seklo. Oh, můj bože. Kamo, tak to moje auto vůbec nefunguje. Já si nechci asi vyjíždět ten Mount Chile. Jo, no, tak jsem naboural už. Dobrý je, že s tímhle autem, když nabouráš, tak seš prostě jako autobus a prostě ho odsuneš. No to je pravda, že ty auto jsou nezničitelné. Kámo, ty jsi do mě naboural, se mnou to ani nehlo, viděl jsi to? A čekuj, moje zatáčení. Vůbec prostě no, jako je neexistující. Ježišmarja. Kámo, to je tak nedotáčivý. Já nemůžu vjet ten kopec, kámo. Jak nemůžeš vjet ten kopec? Jakože nemáš výkon? Vůbec, žádnej. A to máme jako maximální motor a všechno. No tak to je v haji. No to kámo, tak... Tak to bude dobrý, to už cítím, že bude dobrý. To pojede půl hodiny. Výkon! Z kopce! Kámo, teď mi to pojede, sleduj. Teď mi to pojede. Pojede ti to stejně jako mě to pojede. Z kopce, jo, ale tady to nevytočím podle mě. No tak. Já to beru zkratkou, kámo. Jo, takhle, ty to bereš. Tak to jsem taky mohl jet rovnou zkratkou. Dobrý, jedu zkratkou s tebou. Wow. Já to jinak nemůžu jako vytočit, to se jako fakt nedá. To vůbec nezatáčí. A tady je někde ta řeka, ne? Maria, jo. Tak do tý to nemůžu napálit. Já taky nezatáčím, já prostě...
tohle je asi to nejhůř zatáčející auto. Tohle dump truck zatáčí líp než tohle. Hele, zkratka, jo? Když už jsme u těch zkratek... Ne, tady ta řeka, jo, je tady ta řeka. To je trošku jako... Honzo, kam jdeš? V pohodě, nikam. Nikam nic, neřeš jo, to? Dobře, dobře. Jsem dobře. V klidu. Evidentně. Jako je vidět, že to moje auto má výkon, ale prostě nedá se ovládat absolutně. To budou pojízdný vraky, než dojedem nahoru. Jako teď jsem měl fakt nutkání tě šťouchnout, jo, ale... Kvůra, prosím, nedělej to kam stran. Jakoby, já jedu, co to jde, ale ono to ztrácí výkon. Ti pomáhám. A! Mm-hmm. Tak to byl, viděl jsi tu zatáčku, to byla moje nejostřejší zatáčka, kterou jsem dal. Nejostřejší. Yeah. A teď jdu plnej. Už vůbec nesundávám nohu z plynu. Odteď už nesundávám nohu z plynu. Kámo, chyť ten grip, to je strašný. A dolů se valím jak pytel... čehokoliv. Ty kráso, ale tak to jede nahoru, nesmyslně. Jak to může jet takhle? Kámo, mě to nejede vůbec teda. Kámo, mě to úplně letí. Mně připadá, že jedu nějakým jako... autobusu nebo něco takovým. Ty krásu, jako tohle má překvapivě grip. Tady to bude těžká část. Tady se teď ukáže. A zrychluje to. Normálně to zrychluje. Jako tohle se to zatáčí jako autobus, ale jede to prostě jako v klidu. Ale zatáčím ji jako s autobusem. Ono to je možná stejně dlouhý jako ten autobus. Možná ten minibus je to stejně dlouhý. Ty krásu, to je strašný. To je fakt strašný. Kam já nemůžu vjet ani normální kopec. Pojď. Tady plnej, tady je pravidlo, že musíš jet plnej na tady tý jako špatný rovince. Protože když nejedeš plnej, tak to je špatný, akorát tady jet plnej znamenalo, že jsem jel asi tak 20 km v hodině. Takže v klidu. Hele, já jsem v klidu. Já se blížím do cíle. To máš dobrý, já tam... Ještě chvíli pojedu, no. Taková fakt, jako... já počkám nahoře, žádný stres. Vyhlídková, víš co, jízda tady. Vyhlídková jízda, no, užij si to, žádný prostě stres. Nenamáhej zbytečně to auto, nic. Aha, ale jestli to vyjedu tady. No musím, hele, když se to dá věc autobusem, s tím to taky půjde. Mhm. Já jsem se zasek, takže já se nemůžu technicky za to dostat nahoru. Jak jako? Jak to je dlouhý, tak sedím na břiše. Tak mám tě drcnout? Nevím, jestli to je úplně reálný. Mám uhni. Já to asi nemůžu vjet nahoru, kámo. Tak pojď zkus to. No já taky ne, ale nekud to může jako... Kámo, to nemáš žádný grip prostě. Žádnej, kámo, nic. Jo, rozumím. Co když to v obědu? Nejde to v oběd? To měla být ještě... Jo, já to v obědu. Turima se dostaneme rady. Ne. Já jsem tam. Tam seš? Kámo, takže ty jsi vyhrál Mount Chiliad Race? Já se tam a nemůžu dostat. Ale byl jsi tam dřív, takže jako tě nebyl, počkej, já se až nahoru. Až teď tady jsem. Počkej, pojďme si to vyměnit na chvíli, jako mě zajímá to tvoje auto, jak se řídí. Jako autobus. Dáme ještě, jako kdo bude dřív dole. OK, tak pojď dát bod, tak tady to LSCčko, který je dole. Jedem. Já mám pocit, že vybouchnu. Je. No to by skončil. Ježiš, já se tady omylem srazil týpka. Kámo, tvoje auto je poměrně dost ovladatelný, to se mi líbí. Líbí se mi tvůj klaxon. Ale ne. Teď jsem se jako trochu ubral. Aha, tvoje auto nemá žádný výkon. Takže... Co jsi to říkal? Jo, ale když se rozjedeš přes ručku, kámo. Jo, to trvá jenom chvíli, pak to jakože... To je dobrý. Myslím si, že budu první. Oh shit. Tak pojď. To se klo kámen tady, dole. Blbý. Jako chybí tvýmu autu výkon trochu, no. Ale ta ovladatelnost je super proti tomu mýmu.
to jo, no, to je, kámo, to je fakt autobus prostě. Že se to řídí jak autobus prostě, jak kdyby se to dump truck. Ale reálně, jakože to je jako, to není ani joke, jo, tady mi vlítl samozřejmě vlak do cesty. Jo, takže musíš čekat na přejezdu, to je mi líto, to je mi líto. No jo. Co to je? Kámo, vidíš to? To je prostě horší jak ten náklad, jak jsi tam skončil prostě dole v tom. To je horší jak nákladňák. No, myslím si, že by měli rozhodnout lidi. Co baví vás? Je to moje Mexicanos, kombíkos s postelí vzadu, nebo Radyho old school s výdřevou? Napište nám to do komentářů prostě a rozhodněte náš souboj. Díky moc, že jste koukali. Pokud vás to bavilo, hoďte like, napište koment a vidíme se zase příště. Čus! Gamer, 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 gamer